Ahoj všichni, vítám vás u dalšího nedělního videa. Doufám, že se máte dobře, že trávíte neděli v příjemném prostředí a s příjemnýma lidma. A třeba náhodou tohleto video by vám ještě víc zpříjemnilo takový krásný víkendový den. Doufám v to. Já jsem si totiž taky dneska potřebovala trošku zlepšit náladu, a to kvůli zubařce. Trávila jsem tam dopoledne asi 3/4 hodiny, opravdu mi to dalo zabrat, a když jsem se vracela, jsem se musela vzít i Ibalgin, jak mě to bolelo. Ale snad už to bude dobrý, protože jsem si jako takový bolestný zašla na nákupy a zároveň jsem tam plánovala jít z toho důvodu, že jsme minulý týden byli v Rakousku. A když jsem si balila sebou, tak mi došlo, že vlastně nemám takovou tu, řekněme, střední cestu odívání. Protože mám hodně buď elegantních kousků, nebo trička s dlouhým rukávem, mám hodně sak, mám hodně tílek, ale takový ty základní trička, který si můžu vzít, aniž bych mrzla a zároveň by mi bylo teplo, tak ty jsem našla asi 2. Takže obě dvě jsem si brala sebou a říkala jsem si, že je to opravdu malinkatý výběr na to, co prostě doma vlastním, takže jenom takovouhle malinkou část zabírají obyčejní trička. Takže jsem se šla podívat do HM-ka a do New Yorku, vlastně i do DM-ka, a rovnou vám tady dneska ukážu, co jsem si koupila. Začneme rovnou HM-kem, protože tam jsem šla jako první. A našla jsem tam vlastně 4 regály, které byly z obou stran plný slev. Byly tam jak sezónní kousky, které asi už předpokládají, že mají to nejlepší za sebou, protože sami si řekněme, že zbývá v podstatě 14 dní, týden do konce prázdnin, a úplně se nemůžeme spolehnout na to, jestli ještě budou nějaké vysoké teploty a nějaké tropy, takže opravdu většinu věcí tam vyprodávali, ať už to byly plavky nebo různý tílka a šaty. Musím říct, že spoustu šatů mě tam zaujalo, ještě jsem měla jedny v kabince. Akorát mě mrzí, že já jsem sebou neměla mobil, já jsem se ho zapomněla doma. Měla bych vám sem aspoň vložila fotku, ale bohužel. A ty teda, jakoby spoustu šatů tam krásných měly, ale do kabinky jsem si vzala jenom jedny, protože jinak mi to nepřipadalo jako výprodej, a nebo to byly hodně zvláštní materiály. Říkala jsem si opravdu, že v tomhletom už musím být nekompromisní, že stejně když to vezmu, tak sama za sebe spíš hledám podle toho materiálu, když se jdu oblíkat. Že když mi opravdu třeba není dobře, není mi jakoby příjemně, necítím se fajn, tak jdu prostě po klasickým obyčejným bavlněným tílku, do kterého se můžu jakoby zachumlat a být si jakoby zavřená v tom svém světě, než abych si brala nějaký šifonový tílečka a promenádovala se tady. Prostě když se na to necítím, tak stejně se vždycky balím do těch materiálů. Takže i tentokrát jsem šla alespoň v těch regálech, vyloženě po těch materiálech, po barvách a po různých vzorech, což se mi docela spousta věcí z toho líbila, ale nakonec zvítězily tady odsaď jenom 2 kousky. A prvním je tady ta sukně. Já musím říct, že mezi těma ostatníma věcma mě zaujala, ale myslím si, že kdyby stála třeba vedle bílých kraťasů nebo vedle nějaký zajímavější sukně, třeba nějakého áčkového střihu, tak si ji asi ani nevšimnu. Ale jen tak jsem si jako, já už jsem na ní vlastně koukla jednou, obešla jsem ty regály a narazila jsem na ní podruhý. Říkám, no tak jo, tak si ji prostě aspoň zkusím. Protože furt mě k ní něco táhlo, ale zároveň, jak říkám, sama bych si ji asi jakoby nevybrala, ale furt něco mě k ní prostě lákalo. Je takhle tmavě zelená, taková, já ani nevím, jestli jako kaki, ale prostě tmavě zelená. Je z takového pevnějšího materiálu, není to vyloženě nic letního, je to opravdu klidně bych řekla na podzim, možná i na zimu, kdybychom to zkombinovali s nějakýma punčocháčema, tak si myslím, že bude fajn, že jako taková teploučka. Sama jsem to vyloženě v kabince zkoušela, že když si tu sukni budete chtít dát výš nebo vyloženě pod prsa jako high-waisted, tak se dá úplně skvěle utáhnout, má tady spoustu možností. A na to teda, jak je jakoby šitá, na to, jak je jakoby pevná a kvalitní, tak v tom výprodeji stála 200. Trošku mě zarazilo, že je to velikost 40, myslela jsem si, že mi to bude jako víc odstávat,
ale jako řekla bych, že je to spíš tak 38, no. Jako docela doufám, že jsem nepřibrala, protože to fakt bude jenom jiný číslování zrovna u tohohle kousku. Ale myslím si, že opravdu i když jsem se dávala na ty boky, tak mi to jakoby bylo akorát, tak snad to je fakt jenom jako zvláštní číslování u téhle sukně. A rovnou vám ji ukážu na sobě. Tak sukně si myslím, že sedí skvěle. Je opravdu pevná z materiálu, opravdu, který je nepoddajný. Není to žádný blábolající materiál, že si opravdu na něj můžete spolehnout, že tak, jak jste si ho dali, tak opravdu bude. Jak jsem říkala, tuhle sukně jsem si dala takhle výš, není vyloženě daná na boky. Myslím si, že i tak by to ale šlo, kdybyste chtěli nebo měli tu potřebu. Jenom si myslím, že je takový hezčí zdůraznit ten pas. A doufám, že spolu strávíme nějakých pár let, jak v zimě, tak v létě. Teď jste mohli vidět i tuhletu halenku bílou, kterou jsem si taky koupila v H&M-ku. Údajně je tohleto velikost 46, takže se teď uklidňuju s tou sukní, že to opravdu mají nějak zvláštně číslovaný. Protože mně připadá spíš tak 38, maximálně 40. Uznávám, že je volnější, ale připadá mi taková jako adekvátní jakoby na mě, že je to taková jako tím, že je tak vzdušný ten materiál, takže by neměla být úplně úplá prostě na tělo. A nepřipadá mi, že by to fakt byla 46. Zaujala mě tady ta halenka už na věšáku, byla tam spousta dalších bílejch, jak košil, tak právě takovýhle halenek, různých tílek, všechno v takovém elegantním stylu. Ale buď to bylo třeba za 700, nebo byl zvláštní ten materiál, nebo to byly hodně crop topy, takže jsem si nakonec vybrala takovouhle jakoby klasičtější. Má tady i takovýhle zúžení na rukávech, na gumičku a je opravdu taková jako hezky vzdušná a myslím si, že se nemusím bát si brát třeba i v zimě, kdybyste chtěli si pod to dát normálně bílý tílko. Nemyslím si, že by to úplně něčemu ublížilo a zároveň vám to teďko ještě bude v létě větrat. A tady ta halenka stála taky 200 původně. Těho jsem ani nekoukala na ty ceny původně. Původně 749 korun. Nechci teďko nějak ten kousek jako schazovat, jo, ale vy byste dali skoro 800 za tuhletu halenku. Nebo jsem fakt jenom takovej škrt a no, když tak mi dejte dolů vědět do komentářů, protože já úplně nevím, nějak nesouzním s tím, že necelou 1000 bych měla dát za jeden kousek, který dokáže být zlevněný na 200. To mě teda zaujalo, no. No a tady ta halenka, to je opravdu krása. Je vzdušná, lehoučka, opravdu taková hladivá. Tady se dá ještě utáhnout na tyhle dvě šňůrky. Zkusím to v porovnání s tímhletím náhrdelníkem a bez něj. Možná to je takhle i hezčí s tou šňůrkou, bych řekla, jak to má originálně být. Halenka je původně takhle dlouhá, je vlastně do pasu a tady už je to volně splývající. Úplně nevím, jestli s touhletou sukní je to jako správně vidět a má to ten správný efekt, ale alespoň víte, jak je dlouhá na dílku. Tak jsem teďko pro zajímavost koukala i na tu sukni a ta byla zlevněná taky ze 749. Takže jsem mohla dát vlastně 1500 za tyhle dva kousky a dala jsem 400, jo. Dobře. A bude hůř, protože se přesouváme k nákupům z New Yorku a tam ty ceny byly opravdu jako k neuvěření. Jak když jsem přišla domů, tak jsem jim dávala postupně ty kousky z tašky a říkám Mírově, ať si schválně typuje ceny. Takže jsem první vytáhla tuhletu sportovní podprsenku. Je růžová takováhle protkávaná. Má i vycpávky, je opravdu pevná taková strečová oporná. A Míra typoval, že stála 200. To je dobře. Původní cena. Jo, fakt ty 200, 199 korun, takže to by typnul správně. Já jsem ji kupovala za 29 korun. Já jsem to tam viděla prostě, že je tam opravdu výprodej právě taky těch sezónních kousků, měla tam výprodej plavek, různých tílek. To jsem tam zamířila a když jsem na to koukala, říkám, tak 129, ne? Pořád to čtu do kolečka. A bylo to poprvé zlevnění na 139, potom na 89 a teď na 29 korun. Můj bezlepkový chleba stojí víc, než tady ta podprsenka. To je opravdu neuvěřitelný. Vzala jsem si velikost 38
A upřímně si asi ty vycpávky vyndám, jsou tam ještě jakoby takhle vystužený tyhle ty polštářky, nebo jak to mám nazvat, ty vycpávky prostě. A zkoušela jsem to i v kabince, že to bez těch vycpávek dělá hezčí tvar prsou. Zároveň si úplně nemyslím, že moje prsa a tyhle vycpávky by se vešly spolu do tyhle ty podprsenky. Takže u mě je to jasná volba, ale zase třeba někdo, kdo má to štěstí a není obdařený velkýma prsama, tak si myslím, že třeba na některé příležitosti ty vycpávky využije. Musím říct, že tady ta podprsenka je úplně super. Na to, že stála 29 korun, tak jsem z ní opravdu nadšená. Myslím si, že bude dobrá jak do fitka, na běhání nebo jenom takhle na chození podobně. Upřímně nejsem ta z těch slečen, co by v tomhletom vyrazila do města, ale jestli byste, tak si myslím, že tohle je ten správný kousek, který pořídit. Možná by to nebylo špatný dát to do nějakého kompletu, třeba s nějakým elegantním sáčkem a solnějšíma kalhotama, abyste nešli jako vyloženě nahý, ale zároveň vám to jako všude větralo a tak. Ale já takovýhle styl úplně jako ráda nemám, takže já zůstanu spíš u toho sportovna nebo u domu, ale jenom jsem na doma, se to určitě vyplatí. Další tričko, na který jsem tam narazila a pro který jsem v podstatě šla, tak je tohleto fialkový. Hodně teďko sleduju na Instagramech stylistický a modní účty a snažím se trošku pochopit nebo se trošku dozdělat s dnešní módou. A upřímně si myslím, že právě tady ta fialová barva plus s oranžovou a křiklavě žlutou a zelenou jsou teďko jako dost trendy. A tady ta fialová se upřímně líbila i mně, že je právě taková jako nenásilná. A myslím si, že i když teďko po dvou měsících vyjde z módy, tak to zůstane prostě jako obyčejným hezkým tričkem a nebude to prostě něco výrazného, co už nefrčí. A tohleto obyčejný bavlněný tričko se zakládanýma rukávama stálo 59 korun. Upřímně jsem měla v ruce nějaký tričko za 180, to bylo světle růžový, vlastně podobně jakoby takhle pastelový, ale růžový. A bylo takový trošku žíhaný s takovýma těma šedýma nitkama. A říkala jsem si jako, no tričko potřebuješ, tak prostě jestli se ti tohleto líbí, tak si ho vem. Než jsem právě došla k dalšímu stojanu, kde měli trička právě za těch 59 korun. A upřímně se mi ta fialová líbí o něco víc. Měli tam ještě červený, všechny takové jakoby dopastelová ty barvičky. Oranžovou tam měli moc hezkou, tyrkysou a taky další růžovou. Na tou oranžovou jsem přemýšlela, to byla taková spíš brusková. Jestli ji nevezmu mamce, protože má vlastně hnědý vlasy a je taková jakoby do olivová s nádechem pleti. A ta oranžová jí fakt hrozně sluší. Tak jsem si říkala, že jí vezmu další tričko a nějak jsem jakoby to bojkotovala, protože jsem si nebyla jistá s výškou. Protože mi ty trička připadají takový jako akorát do mých boků a mamka je ještě o 10 cm vyšší, tak aby z toho neměla crop top chudák. To si myslím, že by jí byl drahý i za těch 59. Takže jsem nakonec vzala jenom tohleto fialový. Je fakt příjemný, úplně klasický, obyčejný, bavlněný tričko. Tak tričko se mi opravdu potvrdilo jako super nákup. Teďko jsem ho na sobě viděla znova a opravdu jsem z něj nadšená, protože přesně jak jsem říkala, buď to bude jenom takhle obyčejně k nějakým teplákům, nebo do nějaký džínový obyčejný sukně, si myslím, že to bude úplně super. Já jsem z něj fakt nadšená. Je super, jak je obyčejný a zároveň takhle hrozně tvárný do spoustu stylů a do spoustu outfitů. No a poslední tričko, co tu máme, tak je rolák. Zároveň vím, že jsem říkala, že těch triček s dlouhým rukávem mám hodně, ale opravdu to jsou spíš takový ty elegantnější věci s různýma krajkama anebo s výšivkama. Ale takhle jako jen tak něco na zahřátí, vyloženě pod nějakou bundu, jenom když někam cestujete nebo jdete na nějaký výlet, tak roláky mám asi dva. Tenhle bude třetí. Mám tmavě modrý, tmavě zelený a teď takovýhle tmavě červený, vyloženě cihlovej. Je hrozně příjemný. Jak jsem se ho zkoušela, tak se mi z něj nechtělo. Měla jsem tohleto tričko původně v kabince, v čem jsem přišla a ty rukávy z tohohle trička mě tak jako objímaly, tak jako hladily, že se mi vůbec nechtělo mít ty ruce zase holí. Fakt to bylo hrozně příjemný materiál, takže jsem si ho vyzkoušela. Údajně tohleto esko
Připadalo mi to divný, protože já mám něco mezi M-kem a L-kem. Je to i dlouhý tričko, je to opravdu spíš na zahřátí, je to tak do půlky zadku. Takže si myslím, že na nějaký schovávání do vysokých kalhot je úplně ideální, že vám nebude vylejzat. A jak jsem říkala, ten materiál je hrozně příjemný, tak mi připadalo jako zvláštní, že stojí jenom 29 korun. A já nevím, jako jestli ten New Yorker má potřebu, nebo vlastně i to H&M-ko, že mají potřebu jakoby všechno vyprodávat, aby naskladnili nové věci, nebo to tam jako dlouho, že to nikdo nechtěl, tak to musí zlevňovat. Každopádně i u pokladny jsem se přesvědčila a na účtence se mi to potvrdilo, že opravdu stálo jenom 29 korun. A stálo původně opět 200. No, neuvěřitelný prostě. Hlavně kdyby to byl opravdu, já nevím, třeba nějaký ten crop top, jo, co tam prodávají, s těma gumovejma ramínkama a s tím umělým materiálem, že to má na výšku 10 cm, tak to pochopím, že to prostě bude stát po výprodeji 29 korun. Ale prostě kvalitní bavlněný tričko, který vás zahřeje po celou zimu, prostě to je úplně neuvěřitelné. U tohohle roláku přemýšlím, jestli není dělaný vyloženě na zimu, protože já mám 170 cm, takže jsem, dalo by se říct, jakoby podle mě vyšší holka. A i tak mám ty rukávy v půlce dlaně. To samý, že mi to tričko končí tady, v půlce stehen. Takže jestli jedete někam na lyžovačku, nebo trávíte rádi zimu na horách, nebo rádi chodíte po venku každou zimu, nebo se chcete spolehnout na to, že vám nenastydnou ledviny, tak si myslím, že tričko za 29 korun z New Yorku určitě odvede svoji práci. Plus navíc vám nebude foukat na krk. Myslím si, že je to tady úplně fakt jako domyšlený. Každý kousek těla zakrývá opravdu jenom to tričko. A navíc je to pohodlný, je to heboučký, vůbec se mi nechce z těch rukávů ven, asi už takhle dneska zůstanu. Navíc si myslím, že tady ta barva je trošku podceňovaná, já mám takovýhle tyhle cihlový hrozně ráda. A jenom s blbýma černýma teplákama si myslím, že to vypadá dobře. No a poslední kousek, se kterým jsem si vzpomněla na další stylistku, která má taky ráda tuhletu baby blue, tak jsou tyto tepláčky. Taky se tady podíváme na původní cenu, ty stály původně 350 korun, po slevě za 139. Jsou takový měkoučký, plyšáčkový, teploučký, vevnitř jsou opravdu takový ty, takový, ne jako hedvábný, ale no fakt jako plyšák, prostě jsou hrozně tulivý. Úplně jsem si sama sebe představila, jak ležím na tom gauči v těchto těch teplákách, a držím si ten čaj a čtu si knížku, že opravdu už se snažím trošku naladit na tu klidnější notu, na tu klidnější vlnu, ať už prostě si trošku odpočinu, ať na sebe tolik netlačím. A úplně jsem se viděla prostě v těch teplákách, když na sobě pracuju v uklidňování se. Jsou, jak jsem říkala, takhle baby blue a zkoušela jsem si je v kabince s kombinací právě s tímhletím tričkem. Což právě ta stylistka jedna z Instagramu, kterou sleduju, tak má tuhle tu kombinaci hrozně ráda a mně se to upřímně taky líbilo. Nevím, jestli v tom jít vyloženě jako do města v teplákách a v tričku, ale jen tak na doma nebo jako na nějakou pohodovější návštěvu si myslím, že je to úplně fajn. Zároveň tady na těch teplákách je ta nakreslená slečna jenom s crop topem a v těchto těch teplákách jakože na normální běžný denní nošení. A údajně jsou to jogging pants, takže třeba se to jako ven nosí, no, nevím. A asi to ani neskusím, ale na doma si myslím, že jsou úplně super. No, tepláčky. Už jenom teďko po těch pár minutách, co já mám na sobě, tak musím potvrdit, že opravdu to budou jedny z těch, se kterýma se zahrabete ke gauči a už se vám nebude chtít vylejzat. Protože jsou takový příjemný, teploučký. Teďko za tu dobu se tady trošku jako teplo nahromadilo jenom tím, že já mám na sobě. Je super, že mají kapsy, což já oceňuji i doma na nějaký mobil, kapesník, na cokoliv. To samé, jestli s nimi budete chtít chodit ven s nějakýma teniskama a s trochu vytaženějšíma kotníkama. Myslím si, že jsou opravdu jako přizpůsobivý na spoustu věcí. Jsou fakt hrozně pohodlný. Nevím teda, jaký dělají zadek, to jsem jako nekoukala úplně, mi na tom asi nějak nezáleží, ale jsou pohodlný a to je hlavní. No a poslední obchod, který jsem navštívila, bylo DM-ko. První jsem kupovala pánský sprcháč, který momentálně odešel s Mírou do práce, takže už vám ho neukážu. Míra ho velmi rád využil, protože zrovna říkal, jak jsem to tušila, že mu v práci šampon dochází. Takže ten už je pryč. Jako další asi mám prostě, nevím jestli smůlu nebo štěstí,
na ty malinký nízký ceny, protože potom mi to prostě nedá, abych to tam nenechala. Takže tento deo spray s názvem citronový koktejl byl za 10 korun. Za 10 korun mám prostě deodorant. Ještě v citronový svěží letní vůni. Upřímně, jsem si k tomu ani nečuchala, já viděla 10 korun a vzala jsem to. Mňam. Ten voní úplně jak citronový sorbet, úplně. Tam cítíte tu kyselost tady. Tyjo, ten je dobrý. Má chránit 24 hodin před pocením a opravdu je to svěží vůně, to tady napsali opravdu jako výstižně. Takže 10 korun za spray. Dál jsem si koupila lak na nehty. Byly časy, kdy jsem laku na nehty doma měla asi 200. Ty časy už jsou pryč, díky bohu. Opravdu jsem se pak snažila vyplejtvat co nejvíc těch laků a už tam nenechávat zbytečky, ale rovnově vyhazovat a nelitovat nad tím, že ty laky nevyužívám a že mi tam jenom leží, ale opravdu jsem třeba i takovej žlutej vyhodila, protože úplně nelichotil barvě nehtů, jakože zažloutlý nehty a tak. Tak to byl takový zvláštní odstín. A už tam mám opravdu takových jakoby protřízených pár laků, které jsou opravdu spíš jako do růžova, do červena. A tady jsem se trošku rozšoupla s takovým oranžovějším lakem. Jmenuje se Lost in Marrakech. Je od Miss Sporty a už jsem ho i zkoušela na nechtech, mám tam teda jenom jednu vrstvu zatím. Ale připomíná mi to takovou nějakou jakoby mrkovovou polívku nebo nějaký curry, prostě fakt takový to indický, arabský jídlo, prostě jakože, že tako, prostě tady ta barva mi to nějak jakoby připomíná. A zároveň si myslím, že to bude super na podzim, ta oranžová. Zároveň to není jako taková ta křiklavá oranžová, co vidíme třeba na listech, ale fakt tam ještě jakoby evokuje trošku toho léta, takže jsem to rovnou vyzkoušela. A je možný, že se někdy dočkám toho, že zkusím třeba na ombré na nechtech s nějakou červenou a se žlutou, aby to bylo třeba jako západ slunce nebo tak, že se na tom vyblbnu. A ku podivu, jak jsem jakoby váhala nad tím odstínem, tak se mi fakt líbí na těch nechtech. A stala asi 35 korun nebo tak nějak. No a jelikož už uběhly 2 hodiny po tom, co jsem u paní zubařky byla, tak už jsem mohla i kousat. Takže jednu tuhletu tyčinku už jsem si snědla v autě a druhou mám tady ještě do zásoby. Je to proteinová tyčinka s příchutí vanilky v mléčné čokoládě. Samé prostě nezdravé věci, ale proto je to tak hrozně dobrý. Stála asi 15 korun nebo 12 korun a byla fakt výborná. Já si myslím, jestli jsem ji nekupovala už minule. Teď mi došlo, že jsem tady taky vychvalovala nějakou sušenku. A že jsem si říkala, že si ji příště musím koupit znova, ale úplně jsem zapomněla, jestli to byla tady ta nebo nějaká jiná. To je z dnešních nákupů úplně všechno. Můžete mi napsat do komentářů i to, jestli se vám náhodou nějaký kousek líbil a jestli byste to třeba zkombinovali dohromady, jak jsem vám ukazovala ty tepláky s tím fialovým tričkem, jestli byste to třeba takhle nosili nebo ne. Mějte se hezky, uvidíme se příští neděli u dalšího videa a ahoj!